Fanlogu. Dneska jsme vyrazili pro balíky pro jednoho člověka. Tak jsme vyrazili pro 6 balíků jeden, pro senážních. Tak jsme přijeli na tuhle farmičku. Máme prasátka. Máme docela dost prasátek, jo. Myslím, že tady většina mají hlavně živočišno, takže já to se zase objevil tady, jako předtím. Počkej, dáme dolů. Tam se asi postane dáma asi teda. Zase. To měl. Tak jsem na začátku střihl takový sestřih cesty, protože říkám, nebudu vás zatěžovat cestou, tak jsem tam udělal jenom těch pár záběrů, pár. Tak snad se vám to bude líbit. Tak, oblíkem se, je tam zima. Tam žádný teplo tam není. Trošku mrzlo ráno, ale tady teda asi víc. U nás to není tak mrzlý ty stromy, ale tady asi mrzlo víc. To sundáme, ne? Nastavili ty devíty, nekoukejte, to je strašný. Tak. Kdyby náhodou, nevím, kdo to tady svazoval takhle debilně teda, ten Kurt, já to nebyl teda. Ach jo, takhle to po někom hodím akorát to. A to někoho švihne do palice, ale pak musím převázat. Převážem. No. Předělal, jak jsem na chvilku vypojil. Počkej. Jinak, tak já už neumím ani zapřát vzduch nebo co. To se ne, očividně. Tak. Jinak chci pozdravit Tomáše Razochu, Tomáš Cistrva HD, který začal duši fadlogy. Uj. Na první díl, že to měl pěkný, na to, že to byl první díl. Co se týče mluveného slova, tak to byla paráda. Takže paráda to má. A to už tady rovnou odpovím na jednu otázku, jestli koukám na fadlogy ostatních youtuberů, nebo youtuberů. Tak občas jo, asi ne na všechny, co jsem koukal, tak sice Aleš Chalupek, co začne točit. To má, jak to mají traktor. View, něco kabine nebo tak nějak, kanál. Ale ten od Tomáše vám dám do popisku. Šup. Takže tak, to bych odpověděl na jednu otázku. Pak tam bylo s čím jistě nejraději, tak asi samozřejmě s tímhle tím. Tohle jde s trestitkou. Má starst koní, což jsem odpověděl na další otázku, co tam byla. Pak tady to bylo, co jsem všechno měl ze školy. Školu jsem měl jenom jednu,
vlastně Česká zeměstská akademie v Humpolci, ale v pracovišti jsem byl ve Světlí. A obor opravář zeměstských strojů. Dále tam byly otázky, něco ve stylu, že co se týče svařování plamenem, tak naposled jsem plamenem svařoval, když jsem byl na škole, když jsme dělali zkoušky, od té doby jsem to vůbec nepoužil. A v té době, ani nevím, mě tam šly nějak všechny sváry skoro, ale teď už bych asi moc, už by to bylo horší se svářením. Jo. Dobrý. Tak mi trošku přitlačí tu. Oni se nehnou, jsou těžký a ty sváry tam byly dobrý, teď už bych s tím měl problém, s tím autogenem. Ono někdy mám očividně i s celočkem a zevším problém, jo, ale ten autogen by byl horší. Dále tam byla otázka, kolik máme hektarů. Jo, kolik máme hektarů lesa doma. Tak máme kolem 7 hektarů. Polí máme kolem 20. Ronají máme hektaru a hektar máme, kde pěstujeme brambory a pšenici pro sebe. Máme tam co? Máme tam vlastně červený a bílý brambory, dále a rozáry. A pokud byste někdo chtěl sadbu, jakož budeme prodávat sadbu, tak mi klidně pište do soukromé zprávy na Facebooku a můžeme se domluvit. Pokud byste chtěli nějakou sadbu. Nebo ještě máme tam nějaký obilí, takže kdybyste měli zájem, tak určitě můžu obilí. Tak určitě obilí. Odjedu, obilí? Dobrý. Tak dobrý. Zavřem to. Ne, zavřem si to, víš jo. Dobrý. Jo, děkuji. Mějte se, naschle. Tak to máme. Ale tohle nebudu kurtovat, páč to nemám v tom ještě další balíky. To bychom měli. Já se ještě v rychlosti podívám, co tam máme za otázky. Pak si to všechno nepamatuju, za tu chvilku tam toho bylo celkem dost. Všechno nezapadlo s traktorem, jo, zapadlo se mi s manipulátorem. Manipulátor jsem napadl, když jsem šel tahat z Pavla na jaře. Dobré víře, že si naplním, ono to bylo ve svahu. V dobré víře, že si, abych se zatížil, tak jsem si naplnil trošku lopatu kamením. Ale jak jsem byl vlastně lopatou dolů, tak prostě ten maliťák už to neutáh. A už jsem se nevyhrával, takže musel z jámy prvé vytáhnout mě z hola manipulátora a pak musel vytáhnout Pavla. A pak jsem zapadl s tímhle. Na jaře jsem smykoval, ale to jsem vyjel nakonec. To je taky hrabeme trošku a to je tak normální, to je dobrý. Tak. Co jsem o tom přemýšlel, nebo co jsem koukal, jak natáčí už jiný, jiný. Tomáš 32 HD, Aleš Chalopej s Ondrou Hernou, jakož zdravím vás chlapci. Tak si myslím, že to je fajn, že nejen z toho ten content bude zase nějaký obohacený dalšíma lidma. Jo, člověk uvidí, jak už řekl Aleš Chalopej v jednom videu, že aspoň že má rád, když to vidí, jak to vypadá v jiných podnikách. Můžeme si tímhle, myslím, předávat si zkušenosti nějakým způsobem. Můžeme předávat zkušenosti jiným. To už brzdí to? Dobrý. Můžeme si předávat zkušenosti do dalších podniků. Takže myslím, že to je super. A já už otázky tam byly,
Co všechno jsem řídil, já jsem toho řídil už celkem dost. Nejvíc, co se mi asi líbilo, tak bylo 7250 s převodovkou E23 převodovkou. Návěs jsem za sebou měl krampéčko, ale jako to byla paráda, to jsem si užil, jako to bylo asi, můžu říct, že asi z těch nejlepších mašin, co jsem jakože řídil pocitově. Jo. Řídil jsem Magnuma, taky 340 s površitou převodovkou. Ale je pravda, že teda s tím sedmerkem, s tím jsem jezdil asi dva dny. Že tam jsem si s tím zžil víc a s tím Magnumem jsem jezdil asi jak hodinku třeba, jo. Že se tam je trošku rozdíl, že s tím a s tím jsem jezdil trošku jiný časový rozsah. Ale jsem rád, že jsem se mohl zkusit. Mělo by se povíc letos ještě taky nějak něco od Kejse, teď v únoru už. To je překvapení, to vám zatím říkat nebudu. A pak ještě v létě něco od Kejse, od značky Kejs. A tak uvidíme, jak se vám to bude líbit. Tak jdem. Vstříc domovu. Vystřídačka úspěšně namontovaná, ještě potřebuji něco trošku doladit. A tak. A ty přemýšlím, co tam bylo za otázky. Jestli tam bude, jo, už vím. Jestli bude nějaký vlog z kombajnu, video. Já doufám, že jo, když už ne z pozice mě jakože skrz fanlog, tak z pozice řidiče, sluhy nějaký. Tedy to video by bylo nekomentovaný a určitě něco bude, doufám, že jo, že to vyjde, protože ty videa jsou super z těch kombajnů. Myslím, že Tomáš Hazucha říkal, ten má vlastně přidělanou, myslím, 660 nebo 670 kolekciona, tak ten určitě natočí nějaký dobrý video z kombajnu a ještě určitě z řezačky má, bude mít, takže to je taky super. Jinak ještě chci pozdravit do Farlogu Kristiána, Koubíče, Aleše a všechny ty, kteří stojí při mně. A vždy, když něco potřebuju, tak jsou ty první, kteří prostě něco to a prostě vezmou a jdou. A hlavně jsou to ti lidi, kteří jezdíme na slovenskou tour, která opět v letošním roce bude taky. Bude možná jenom jedna, ani možná dvě, ale možná i bude víc, což bych jako rád, kdybych bylo víc, protože to se je skvělá možnost, jak poznat nový lidi, jak to funguje v podnikách v jiný zemi, i když prostě to Slovensko se od nás moc neliší. Pardon. Ale ty zvyky tam jsou jiný. Ty postupy tam jsou taky víceméně stejný, ale v něčem jsou jiný. Člověk sbírá zkušenosti, jiný mašiny, jo, nové technologie, takže a hlavně ten člověk má ty vzpomínky, který prostě má na pořád, jo. My jsme tam byli 5 dní a prostě to bylo super, to jsme si užili. Jeden den jsme přijeli, natočili jsme 2 podniky, pokryceli jsme s tou obsluhou. Druhý den jsme jeli za nima znova, udělali jsme takový pohodový den, byli jsme s nima celý den. Tím zdravím Michala Horáka a jeho služby a Johnnyho, který to byl nejlepší kombajner. A pokud jste neviděli jeho krátký seriál, když to můžu říct, 5dílnej, služby s kombajnem, tak nabíhejte na kanál Czech Farming. Volajkujte tam ty videa, pokomentujte mu to, protože to je super práce a na to, že to bylo jeho první typ takových videí. Kurva, je nevím, přes ty pičo. Přes jdem, bude lítat odsaz. A jako si myslím, že to je fakt dobrá práce na to, že to bylo jeho první jaký video.
Tak, paráda. Tak co, pustíš nás dneska? Mohl bys pustit, víc. Máme dál? Zamyslím se, musím se zamyslet, protože je tam dost otázek, který asi neodpovím asi na všechny dneska, jako si nespomenu. A za jízdy se mi fakt nechce koukat do telefonu, protože se to ani nemá, nedělejte to. Stačí chvilka nepozornosti a problémy na světě. Dneska ten provoz je hrozně hustý a prostě nevyplatí se. Velká nepozornosti a člověk hned může někom bejt, jo. Nehledě na to, že na té silnici občas taky jezdí nejezno vzorní řidiči a ta nepozornost tam je prostě, stačí chvilka, prostě je to hned v pytli, jo. Dále tam máme, jo, s čím bych, já už to vědu, s čím bych chtěl jezdit. Já jsem víceméně spokojený s tím, co teď mám, jakož přidělenýho mám, nebo přidělený víceméně se starám o Holanda a hlavní, co mám, tak je manipulátor GCB, pak se ještě starám o Manitua, samozřejmě se s tím o to nestarám jenom já, starají se o to i kolegové, co tam jsme, takže víceméně to je společná údržba, jo, co se týče Manitua i Holanda. Tam je to taková spolupráce prostě, není to vysloveně jenom na mě, bych jim křivdil, protože kolikrát prostě přijdou, něco na tom prostě udělají, za to jsem rád. Takže kdybych to bylo všechno asi na mě, jak se z toho asi zblázním. Ale většinu roku s tím jezdím já, popřípadě agronom, na co, když nahrnuje, nebo když potřebuje na odvoz, tak co s tím jezdil dřív, tak s tím jde jezdit třeba na siláže nebo na GPSky, což je jaký moc šikovný člověk. Když něco člověk potřebuje, tak prostě poradí, pomůže, jo. Takových lidí už je dneska málo, ale když si umí poradit, což já si někdy poradit moc neumím v nějakých věcech, takže jsem rád, když mi poradí. Ještě jsem vám chtěl říct, vlastně, co budou plány na rok 2020. Tak mě ještě napadlo, co se týče Farlogu, jestli by nebylo dobré vydat jedno video za měsíc a udělat souhrn, co bylo v ten úplně jiný měsíc. Ale je možný, že prostě ty videa by byly hodinový, jo? Více než hodinový. A právě proto nevím, jestli se to vyplatí pro vás, jestli u toho vydržíte bejt. A když to zase na jednu stranu by to bylo jedno za měsíc, tak myslím, že byste se ten čas třeba našli. Ale furt o tom přemýšlím, uvidíme ještě. Je to jeden z nápadů, který mě právě napadl. Když to říká veřejně a mohl by se někde vzít. Ale to nevadí. To je ve finále jedno, každý se něčím inspiruje. Každý si z někoho vezme něco, přidá do toho něco svýho. Ať už je to něco ve formě komentování, čehokoliv, prostě to je fuk. A to je, potom to je, přidat do toho něco svýho. To je prostě paráda. No, v tom je pak to, že to video něco má do sebe. Prodal jsem drona, to je taky nový, prodal jsem drona. Jakož si koupím Mavic 2 Pročko. Tak jsem prodal mojího Fantoma, který se úspěšně prodal už hned pár hodin, co jsem to tam dal de facto. Co jsem rád. Na tenhle rok mám i docela dost svadeb, což jako docela koukám.
se začínají hromadit ty plesy. Takže nedělám čistě videa jenom ze zemědělství, ale už jsou v tom i svatby, plesy. Jsem za to rád, protože je to něco, co se mi baví. Něco, co prostě může, co mě podpoří v další tvorbě dál. Jsou to nové zkušenosti, pozná člověk nový lidi. A tak. Taky to moje astral, tu větev. A ještě bych v neposlední řadě bych chtěl pozdravit Andreje Ferberta. Top člověk. Díky němu máme super kontakty do Malacek, super záběry. Je tam super kolektiv, se kterým se člověk dohodne, nejvíc top. Takže cením First Farm, nejvíc těšíme se na vás na jaře. Společně ze Slovákia tour. Jo, tam vůbec nemusíš vyjet ty tatáčky, že jo? Když se na vás s tím budeme těšit. Letní Slovákia tour, tak jsou připravené, už mám připravený nějaký, můžu tomu říct scénář nebo nápad, co by toho mohli vytvořit. Chci, aby to byla práce nás všech, kdo se zúčastní, protože možná se to ještě zúčastní Johnny Urban nebo Czech Farming a Tomáš Kopeček, možná, když jim to všechno vyjde, jak se celá zúčastněj. Kteří říkají, že by chtěli, což by byla nehorázná party. Už teď to asi plánujeme na 7 dní. Už 5 dní je sice fajn, ale člověk se nemůže trošku napít, jo? Víme, jak to dopadlo při poslední tour, že jo, Kristiáne a Aleši? Kdy já jsem jelikož jako řidič moc pít nemohl, ale ty dva ano. A víme, jak to dopadlo. Chudák dveře ve sprcha, že jo? No. Víme o nich svoje. Takže pojedeme asi o dva dny dřív. Asi už o víkendu tam pojedeme. Takže proč si nespříjemnit tour, že jo? Takže zajedeme do Malácek, vyzvedneme Andra a pojedeme. Dáme si dinner lamač, pojedeme do dinner lamač. Nejlepší burgery, co se týče okolí Bratislavy určitě. Můžete, jak sám cestou do Bratislavy, zastavte, je to výborný. Doporučuji. A závěrem dnešního farlogu bych asi poděkoval všem, kdo na to sleduje, kdo to komentuje. Ať už pozitivně, ať už i negativně. Protože jsem na to rád, když vás to zajímá. Že nebejt vás, tak to prostě není tohle. Nic to bez vás by to nebylo. Bez vás by nebyla vůle se zlepšovat. Nebyly by nějaké nápady mnohý. A takhle vám chci poděkovat všem. A ještě vám nakonec videa střihnu umývání traktu, než jsem jel. Jako jsem si řekl, že to nebudu dávat na začátek, ale dám to až na konec. Takže doufám, jestli ti vlog líbil. Jestli jo, tak nezapomeň dát, pokud chceš dát like, dokumentuj, určitě sdílej, odebírej, pokud máš zájem. A vy chceš vidět další video, ať už vlogu nebo klasických sestřihů. A u dalšího vlogu se měj, přeji ti hezký den a u dalšího vlogu čau.